areálu kolínské nemocnice najdete dvě lékárny. V moderním prostředí poskytujeme svým zákazníkům profesionální služby. Pro naše pacienty se snažíme zajistit většinu léku bez doplatku. Na mátku uvádím antiastmatika, antidiabetika a inzulíny. Konkurenční lékárny někdy nedodržují předepsanou medikaci. Zvolený lék jednoduše nahradí jiným. To se vám u nás nikdy nestane. Máme nejširší sortiment. Připravujeme individuálně vyráběná léčiva v nejširším rozsahu a v nejkratší možné době. Vyzvednutím léku v našich lékárnách přímo podporujete svoji nemocnici.